Já myslím, že můžeme začít. Já se jmenuji Martin Bukáček, doufám, že mě dobře slyšíte a vidíte. Jsem komunitním šamanem Korintu a dnes vás budu provázet webinářem, který je věnován novinkám v aplikaci, především v té webové, a také novým způsobům, jak aplikaci lze použít ve výuce. Dnes je tu celá řada z vás, možná i k mému překvapení, kteří Korint ještě neměli možnost ve výuce vyzkoušet, takže se pokusím přizpůsobit dnešní webinář také těm nováčkům. Byť tyto webináře, který tradičně děláme vždycky v září, cílíme především na ty z vás, kteří už s aplikací mají nějaké zkušenosti. Nechceme tedy představovat aplikace úplně od začátku. Nicméně ti z vás, kteří aplikaci doposud tak dobře neznají, myslím, že i z toho, co dnes budeme ukazovat, si udělají celkem dobrou představu o tom, co vás v aplikaci může obohatit a co v té aplikaci pro svou výuku najdete. Tak, pojďme na to, co nás dneska čeká. Tak především představíme si novinky zhruba v první půl hodince. Vám ukážu, jaké jsou nové způsoby, jak lze aplikace využít ve výuce. My jsme za poslední půl rok vydali dva nové updaty, dvě nové aktualizace, které obohacují určitě vaše možnosti výuky. A především pak řekl bych sdílení 3D modelu vašim studentům a žákům. Také jsem vám nějaký souhrn psal do mailu, takže na každou z těch novinek se dnes trošičku více v detailu podíváme. Druhá věc, moc se těším na dnešní dvě ukázky výuky s Korintem. I dnes, tak jako včera, bude hostkou paní učitelka Michaela Pulpánová ze základní školy Náměstí míru ve Vrchlabí a také Julia Jánošíková z gymnázia Malacky ze Slovenska. Zatímco paní Pulpánová nám ukáže možnosti té webové verze, se kterou dnes budeme pracovat, paní Jánošíková ukáže, že cenným pomocníkem ve výuce přírodních věd může být i desktopová verze, která funguje i nezávisle na webovém připojení. Takže dnes uvidíte, že můžete použít obě dvě verze, abyste aktivizovali své žáky a studenty ve výuce a umožnili jim vysvětlit náročnou, obtížně představitelnou látku. Určitě si všechny ty různé věci, co si dnes ukážeme, nějak shrneme, tak aby to pro vás bylo srozumitelné, tak abychom zůstali skutečně v té praxi. A také vám představíme nějaké novinky v licencování aplikace, abyste se dobře zorientovali ti z vás, kteří třeba Korint nemají, nebo kteří po dnešním webináři budou zvažovat přechod z té desktopové verze na webovou verzi, tak abyste se seznámili s těmi novinkami, které jsme v poslední, dejme tomu půl roce, představili. Samozřejmě bude prostor i na vaše otázky, cokoliv dnes ukážeme, rádi zopakujeme, vrátíme se k tomu, takže se nebojte psát do chatu. Já se k těm otázkám potom vrátím, to za prvé. Za druhé, samozřejmě můžete se na konci dnešního webináře také si zapnout mikrofon a já vám dám vám slovo, můžete se představit a ukázat se kdekoliv už jste. Jedna technická, dnešní webinář nahráváme. To znamená, tím, že se jej účastníte, nám poskytujete souhlas s tím, že můžeme nahrávat i s vaší přítomností, a to proto, abychom vám mohli poslat jeho záznam. Takže příští týden budeme posílat shrnutí webináře, možná některé highlighty, které jsme dnes ukázali, a také záznam. Takže pokud třeba máte kolegy, o kterých víte, že se dnes nemůžou účastnit, tak můžete říct, že se můžou těšit na záznam. Super, pojďme na to, protože
čas kvapí a chceme, aby to bylo rychlé svižné. Pojďme se tedy podívat, co je v Korintu nového. Já si teďka otevřu tady mezi tabulkami webovou stránku Korintu, kterou řada z vás zná. Co jste doposud neměli možnost vidět, je tady to políčko přihlásit se. To nám slouží k tomu, abyste se prostě mohli přihlásit i z naší webové stránky a nemuseli se, a teď to je velká novinka, přihlašovat přes adresu online.lifelike.com. Ti z vás, kteří používali webovou verzi Korintu již v minulosti, tak ví, že jste se přihlasovali přes právě doménu Lifelike, což je naše partnerská firma, jsme to my, ale je to vlastně platforma, která umožňuje v podstatě webové rozhraní těch 3D modelů. A my jsme se rozhodli, že Korint budeme prostě v tomto regionu že budeme pracovat pouze s jednou značkou, takže se dnes můžete přihlašovat nejenom pod online.lifelike.com, ale také pod, když na to kliknu, online.korint.com. Jo? Ti z vás, kteří zatím aplikaci nepoužívali a zatím s ní neměli tu čest, tak samozřejmě můžete kliknout tady na tu možnost chci zdarma vyzkoušet. A když to uděláte, tak tady můžete vidět, že stačí prostě jednoduše se zaregistrovat během pár vteřin a v aplikaci můžete využít dvoutýdenní zkušení lhůtu. To znamená, během 2 týdnů můžete vyzkoušet všechny funkce Korintu ve webové verzi zdarma. A jo, aniž byste byli nějak omezeni na funkcionalita. Tak, to je takové rychlé intro, co se týče Korintu a vlastně těch značek, se kterýma se setkáváte a vlastně těch přístupů, přes který se přihlašujete. A pojďme teďka už na novinky v samotné aplikaci. Tak, jak už vidíte, tak vlastně i v té webové verzi samotné je vidět, že i tady je logo Korintu, to znamená, nevidíme tady už ten lifelike. A pojďme se podívat, co vlastně tady v té aplikaci najdeme. Tak, první věc, které si hned všimnete, hned tady na začátku, je, že je možné obsah aplikace filtrovat podle stupňů. To znamená, těch 1500 interaktivních 3D modelů a mikroskopických deep zoom snímků a animací a simulací a galerii, které v Korintu jsou, o přírodních vědách a polytechnice, můžete filtrovat právě podle vašeho vlastního zaměření. A to buď takhle celý obsah, podle stupně, tady to takhle úplně nepoznáte, ale tady vidíte, že tady jsem přišel třeba o jeden model. Chci vidět zase vše a filtr zmizel. A také se můžete podívat do jednotlivých knihoven, což zase víte, ale zase novinkou je, že ten filtr najdete i tady v téhleté části a můžete si ten obsah filtrovat také tady. Jo, pozor, když vyhledáváte obsah, nemůžete třeba něco najít, o čem jste přesvědčeni, že to v té aplikaci je, nezapomeňte si potom ten filtr zase zrušit. Jo? Někdy se může hodit prostě volně se pohybovat mezi jednotlivými stupni. A samozřejmě platí, že celá řada těch modelů je vhodná na prvním, druhém i středoškolském stupni, nebo na druhém a středoškolském stupni. Takže my jsme záměrně chtěli, aby vlastně ty modely byly k dispozici napříč. Tak, to je, co se týče vlastně těch filtrů. Zase, ti z vás, kteří třeba mají už desktopovou verzi, která běží na Windows 10, tak tuhletu funkci znají. Ale díky tomu, že my se snažíme ty verze, tu webovou a tu desktopovou, co nejvíce sjednotit a vzájemně přiblížit, aby to byl pro vás jako to, co nejvíc identický zážitek, ať už používáte webovou nebo desktopovou verzi, tak vlastně samozřejmě tohleto jsme chtěli přidat i sem. Na druhou stranu ale platí, že ta webová verze aktuálně je napřed a ty nové funkce, které si dneska ukážeme, jsme teď přidali do webové verze. Takže pokud používáte desktopovou verzi,
musím vás teďka zklamat, že ty novinky jsou ve webu, něco z toho časem přibude i v desktopu, ale už se samotné podstaty věci, ta webová verze umožňuje snadnější sdílení, práci s odkazy, práci s integrace s online pomůckami, to znamená, ta webová verze bude vždycky o něco napřed oproti tomu, jak vypadají možnosti prostě moderní třídy a moderní výuky. OK, pojďme dál. Když si otevřu libovolný model, a já teď otevřu třeba tady ten krásný Deep Zoom snímek, tak si všimnu, že to menu vypadá trošičku jinak. A kromě toho, že ten model můžu ukázat, protože vlastně, když už jsem z e-mailu předeslal, že jsme přidali 50 nových modelů, tak si konec konců můžeme dnešní funkce a novinky v Corintu ukázat právě na nich. Tak tady vidíme, jak krásně můžeme zoomovat až do průduchu listů. Jo. Opět věci, které běžným okem nespatříte a v jiných pomůckách nenajdete. Ale jak jste si všimli, tak se trošičku změnil i ten design té aplikace. Jednak tady mám okamžitě vidět přístup pro studenty, ke kterému se hned vrátíme. To znamená, můžete honem rychle během jednoho kliknutí sdílet odkaz na tento obsah libovolnému studentu, aniž by měl přístup, jinými slovy účet k té aplikaci. Můžete ten model tímto způsobem sdílet úplně komukoliv. I v podstatě, kdybyste to chtěli sdílet na Facebooku a pochlubit si, co používáte za pomůcky, tak to tam ti uživatelé uvidí, ale třeba říct, a k tomu se zase dostaneme, že ten odkaz, který funguje jako přístup pro studenty, díky tomu, že nevyžaduje účet, je vždycky dočasný. Co dalšího v té aplikaci, v tom designu té aplikaci najdete? Já se podívám teďka na nějaký další model. Podívám se třeba do zeměpisu a podíváme se knihovny geologie a podíváme se třeba na změna klimatu s sopečnou aktivitou. Tady uvidíme některé další věci, které bych vám chtěl ukázat. Tak. My tady vidíme, že se nám trošičku přesunuly jednotlivé funkce těch modelů podle toho, jak nejčastěji je používáte, abyste je měli rychle po ruce. Vidíte také, kromě toho, že samozřejmě, že tady máme poznámky, což dobře znáte, podpora pro váš výklad, případně samostudium žáků a studentů, tak ta položka sdílet už funguje rozdělená oproti položce zachytit. Zatímco sdílením skutečně sdílíte ten obsah aplikace vašim žákům nebo jiným učitelům, dejme tomu, tak funkce zachytit slouží k tomu, abyste si vytvářeli vlastní přípravy na hodinu, abyste si vytvářeli fotky a abyste mohli dané modely vložit do třeba do Office, Office 365. Jak něco takového udělám, ukážu hned v zápětí, jenom vlastně dokončím vlastně ten průlet těchto možností. Virtuální realita. Tak. Když kliknete na políčko virtuální realita, tak pokud nemáte zrovna na hlavě tyhle ty brýle, nebo jakékoliv jiné, tohle to jsou mobilní brýle, které nazýváme Oculus Quest, a já se pokusím ukázat, co na nich můžete v té aplikace najít taky, tak když zrovna nemáte tyhle ty brýle na hlavě, a používáte tu webovou verzi, která běží na tom webovém prohlížeči, tak zpřístupníte tu rozšířenou realitu. Pokud máte na hlavě brýle, tak se automaticky zapne rozlišení pro tu virtuální realitu. Jo? Takže aby vás to nemátlo, že vlastně nemáte sice třeba brýle pro virtuální realitu, ale vidíte tu virtuální realita. Virtuální realita slouží jako rozcestník, ať už pro rozšířenou realitu, která používá možnosti vaší webové kamery. A já to teďka ukážu. Vypnu si webovou kameru tady u sebe na zařízení.
A tak, musí tady, abych mohl použít tu rozšířenou realitu. Když na to kliknu, tak bychom se měli vidět. Tak, kamera. Tak, kamera, jak říká klasik, kamera pod sem. Tak, jo, takže tady tohle je rozšířená realita. Zase nemá smysl tuhle tu funkci nějak přehnaně představovat. Můžete s ní nahrávat videa, vytvářet snímky. Ale vlastně pokud bych měl na hlavě tu brýle pro virtuální realitu, tak bych už ten model viděl ve virtuální realitě. Jo? To znamená jenom malé doplnění nebo ozřejmení. Vlastně tu webovou verzi můžete vždycky používat i s brýlemi. Pokud máte třeba u vás na škole brýle pro virtuální realitu, hledáte obsah, který použít, tak Coherent je určitě ten správný fit, protože ta webová verze běží právě i na tomto typu brýlích. Tak, to je tohle a zbytek si myslím, že je celkem zřejmý a celkem asi to dává smysl, asi to všechno už znáte. Teďka, co se týče vlastně tohohle toho panelu, tak můžete si třeba, pokud nechcete zabírat tak velkou část obrazovky tímhletím menu, tak to můžete zmenšit. A zároveň, pokud máte třeba žáky, kteří mají problém se zrakem, nebo máte velkou třídu a promítáte ten obsah na velké tabuli, můžete si také zvětšit písmo. A nebo také zmenšit samozřejmě. Můžete měnit barevnost pozadí a jak už jsem říkal, můžete tady jedním kliknutím honem rychle se dostat na přístup pro studenty. Hodně z vás používá také možnost vypnutí popisků, takže vy tady vidíte, že já můžu jen takhle klikat na ty jednotlivé čísla, které vždycky zobrazí danou část modelu. Ale nevidím, o co se jedná, takže to můžu vždycky využít pro cvičování. Stejně tak můžu skrýt vše, jo, a nemám tady žádný popisky. Tak, to jsou takové novinky vlastně v tom zobrazení té scény a pojďme vlastně teďka na ty jednotlivé funkce. Tak, co všechno najdeme ve sdíle? Vy už dobře víte, že tady máme možnost kopírování. Tak tady ještě zobrazím možnosti na části modelu. Teďka nechci sluneční záření, chci si ten model hezky zvětšit. Tak, vy už dobře víte, že Coherent, ta webová verze, doteď umožňovala kopírování odkazu, který vyžadovalo vlastně to, aby daný uživatel, se kterým ten odkaz sdílíte, aby měl také účet v aplikaci. Víme nicméně také, že celá řada z vás třeba nemá možnost sdílet ty účty se všemi vašimi žáky. Někdy jste nejste jistí, jestli si žáci ty účty zprovoznili, zaregistrovali. Z různých důvodů prostě je pro vás jednodušší s nimi sdílet ten studentský přístup. A proto jsme vlastně umožnili sdílet do Google Classroom a Microsoft Teams, což dřív bylo možné jenom přes tuto jenom pro uživatele, který mají přihlášení, který mají k dispozici účet, tak jsme to umožnili i těm, kteří účet nemají. Samozřejmě mluvím o Coherentu, nikoli v Teams a Google Classroom. Takže vlastně vy si vždycky zvolíte, který typ odkazu chcete sdílet, zda běžný odkaz pro ty, kteří mají přihlášení, anebo dočasný přístup do toho 3D modelu pro ty, kteří prostě třeba ten daný přístup nemají. Tak. A takhle jednoduše si ho můžete sdílet třeba do Microsoft Teams. Jo, zase to, že ty integrace do Teamsů v Coherentu máme, to víte, nebo ti, kteří používají webovou verzi, to ví, ale teďka, když sdílím tímto způsobem ten přístup pro studenty v této sekci přístup pro studenty a Microsoft Teams, tak sdílím název kanálu. Tak tímto způsobem, když to sdílím do té své skupiny, do té své třídy, tak to otevře úplně jakýkoliv student, v podstatě, který má přístup k internetu. Jo? Takže tady nějaká aktivita jedna, porovnej, vysvětli a tak dál, však to znáte. Kliknu na sdílet. A když přejdu do Teams, do dané skupiny, tak tady už to najdu. Ale co je skvělé, prostě
Mí žáci, když to sdílím přes ten studentský přístup, nemusí mít ty přihlašovací údaje, respektive svůj vlastní účet. Jo? Znova zdůrazním pro ty z vás, kteří jsou třeba v Korintu noví, že když sdílím ten studentský přístup, tak se nedostanu zpátky do aplikace. Můžu si prohlídnout pouze ten 3D model a nic jiného. Tak, když teďka jdu zpátky do toho modelu, který jsem sdílel, tak vy vidíte, že tady můžu jít domů a zpátky kamkoliv do aplikace. Jo? Takže ten přístup pro studenty vždycky je za prvé dočasný a za druhé poskytuje přístup pouze k danému modelu. Takže každý jednotlivý kousek obsahu, který chcete se svými studenty nebo žáky sdílet, musíte sdílet zvlášť. Jo? Tady vidíte, dokdy je to platné. Tak, samozřejmě o tom bych mohl mluvit dlouho, ale chci toho ukázat ještě spoustu. Takže jenom malá rekapitulace, jak vy ty studentské přístupy můžete sdílet. A já to znova vypnu a znova to zrekapituluji, když můžete tady jednak sdílet do Google Classroom nebo Microsoft Teams, tady v této sekci, ale když kliknu ještě speciálně do vytvořit přístup pro studenty, tak máme 4 možnosti oproti 3, které jsme měli k dispozici v minulosti. Zase pro ty z vás, kteří webovou verzi používají, nebude novinka to, že můžete naskenovat ten QR kód, nebo že můžete zobrazit tenhle ten QR klíč, QR kód vašim žákům a ti si ji potom naskenují ve třídě pomocí mobilního zařízení, samozřejmě z tabule. Také pro vás nebude novinka, že to můžete kopírovat jako odkaz, nebo že můžete nechat vaše studenty pod tímto odkazem napsat kód, kterým prostě ten model zobrazí. Ale novinkou, kterou bych tady teďka chtěl ukázat a vypíchnout, je ta možnost přidat do galerie. Jo? Já jsem na nějakých jarních webinářích, myslím, tuto možnost už ukazoval, ale byla to možnost, kterou jsme čerstvě přidali do desktopové verze, abychom umožnili těm z vás, kteří používáte prostě jenom tu Windows 10 aplikaci, která funguje offline, jednu jedinou možnost navíc, a to je vlastně sdílet ty modely se studenty webově. A teďka vlastně máte možnost i přidávat ty QR kódy do galerie, čímž se dostáváme k další funkci Korintu. Tak, když kliknu do galerie, přidat do galerie, tak vypadá to, že se nic nestalo, ale když to teďka vypnu a jdu do další sekce, která se jmenuje zachytit, to znamená zachytit a vyfotit obrázky aplikace, tak tady mi přibyl QR kód. A ten QR kód odkazuje k tomuto modelu, takže když ho nechám své žáky naskenovat pomocí jejich mobilních zařízení, tak oni jej můžou zobrazit. Nezávisle na nějakém nezávisle na jejich účtu. A samozřejmě, jak už to znáte, já můžu daný model také vyfotit. Dělám to jako snímek bez pozadí. Chtěl bych si vyfotit různé části toho modelu. Dešť a sníh, bezpozadní stratosféra, popel a kyselina sírová, sluneční záření, třeba teplota. Tak. A teď co s tím? Chtěl bych to dát do své přípravy. Tak zase, ti z vás, kteří používáte doplněk k Officeům, to znamená ten doplněk, který jste si aktivovali ve svých Officech 365 nebo starších, tak víte, že vlastně všechno, co dělám tady v aplikaci, v této sekci zachytit nebo vyfotit nebo vlastně sdílet tak, jak se to jmenovalo dřív, tak se zobrazuje ve vašem PowerPointu nebo ve Wordu nebo prostě ve vašich Officech. Takže když já teďka přejdu do své prezentace, a vytvořím si, chtěl bych nový slide. Tak a nechci zrovna tenhle ten tip, dejme tomu, že chci, tady teďka nový, tenhle ten, tak. Nebo sem, tak. Kliknu na, jak už to znáte, home. A vidím, že tam ten doplněk se mi tam nezobrazuje, tak se podívám na moje doplňky, které jsem si tam aktivoval. Teďka mi prosím omluvte, že to dělám celkem rychle, já se k tomu potom vrátím, pokud by někoho z vás zajímalo, jak tenhle ten doplněk, tohleto propojení Officeu a Korintu zaktivovat a vyřešit, ale teď vám ukazuju skutečně jenom to použití, abyste viděli, jak použít ten QR kód, pak se případně vrátím k té samotné aktivaci.
Tak, vidíte, no tak přece jenom si musím tady propojit tu aplikaci s Office. Žádá mě to o kód doplňku, ten najdu tady. A pro ty z vás, kdo už to dělali, to není žádná novinka. Tak, už jsem počítal s tím, že to bude propojené. Nicméně nevadí. Tak a teď, jak vy vidíte, tak to, co jsem si vyfotil v té aplikaci, já mám tady, včetně toho QR kódu. Teď, co to pro mě znamená? No tak samozřejmě to, co vy už znáte, pokud používáte tenhle ten doplněk, že si ty jednotlivé 3D obrázky můžete přidávat prostě do svých existujících prezentací, ale vy si to můžete přidávat i ty QR kódy. Když na ně kliknete, tak vidíte, co se pod tím QR kódem schovává. A pomocí těch Officeů, ať už používáte Wordové přípravy, nebo PowerPoint, nebo třeba OneNote, ten poznámkový blok, tak jak nám ukáže paní Pulpánová, tak si tam prostě takhle jednoduše pomocí tohoto doplňku můžete vkládat ty obrázky i ty QR kódy. Tak, a když si to naskenuju, klidně to udělejte. Klidně vám to tady takhle ukážu. Schválně zkuste si to naskenovat. A napište mi, jestli se vám to otevřelo. Tak kromě toho, že ten obrázek funguje jako hypertextový odkaz, takže když na něj kliknu, tak otevřu ten jednotlivý 3D model. Tak můžu udělat také to, že když to naskenuju, tak se to zobrazí vlastně na tom zařízení, kterým to skenuju. Jmenovitě mobily pro vaše žáky. Jo. Rozdíl mezi těmi dvěma funkcemi je ten, že ten QR kód díky tomu, že ho generuju v tom studentském přístupu, tak nevyžaduje vůbec přihlášení. Prostě to naskenujete a otvíráte. Tyhle ty obrázky vyžadují přihlášení, to znamená vyžadují účet k tomu korintu. To znamená, když si to někdo má otevřít, tak se musí přihlásit, tak jak jste před chvílí viděli. Tak, takže to jsou možnosti sdílení a možnosti těch přístupů pro studenty. Já vám teďka ukážu takový jednoduchý příklad, jak tuhletu funkci můžu použít. Tak, já si teďka dám znova video, abyste mě viděli. Tak, ruším sdílení obrazovky na tomto zařízení. Příklad, ti z vás, kteří už byli na našem jarním webináři, tak myslím, že jsem tak mě viděli, jak jsem si hrál tady s tím pracovním listem potravní řetězec. Tam jsem si vložil obrázky, ale také QR kódy právě tohletou funkcí. Jo? Dělal jsem to ve Wordu, nikoli v PowerPointu, ale funguje to úplně totožně. Tak, že mám to tady, vy to takhle vytiskněte z PowerPointu nebo z Wordu, jako takovou jednoduchou přípravu pro vaše studenty a využijete jejich mobilní zařízení. Já si teďka nazdílím obrazovku ze svého druhého zařízení, tedy ze svého mobilu, abyste viděli prostě, jak to hezky naskenuju. A udělám to, že naskenuju svým fotoaparátem daný QR kód, takže já budu sdílet obrazovku na svém dalším zařízení, spustit vysílání. Měli byste během chviličky vidět obsah mého mobilu. Super, už to vidíte. A vidíte, že se dívám na ten potravní řetězec. A když se takhle k tomu QR kódu přiblížím, tak vidíte, že mi nabízí otevření odkazu. Když na ten odkaz kliknu, voilà, mám tam anatomie mravence. Jo, já už jsem ho tam měl jedno otevřenýho, tak teď se mi tam otevře znova. Pár sekund se to načte a jedeme. Jo? Takže tady mám toho mravence, vy ho máte teďka nazdílenýho na obrazovce. Když už tady mám toho mravence, tak já vám ukážu další novinku v té naší webové aplikaci a to je to, že my máme krásně optimalizovanou pro mobily. Ti z vás, kteří tuhle funkci používali ještě na jaře, tak víte, že
Ten text byl trošku moc malý, ten mobil nebyl, ten 3D model nebyl vždycky úplně jako kdyby dobře optimalizovaný. A vlastně my jsme změnili to zobrazení tak, že teďka můžete skutečně využít plný potenciál těch zařízení vašich žáků. Vždycky si tady takhle kliknu, co vlastně chci na tom modelu vidět. A takhle krásně ten model je přizpůsobený pro to zařízení, na kterém to používá. Jo. A ještě jednou, nebojte se využívat ty mobily vašich žáků, pakliže prostě nemáte dost tabletů, nejste zrovna v počítačové třídě, nemáte zrovna přístup třeba k počítači, na kterým nejčastěji ten Corent využíváte. Teoreticky třeba proto, abyste ve třídě ten Corent mohli využít, tak ho třeba ani nepotřebujete. Pokud přesunete tu aktivitu na ty žáky, takže si můžete prostě vytisknout jenom takhle pracovní list, vložíte si do něj takhle těch pár QR kódů, rozdáte to vašim žákům a oni už můžou samostatně pracovat. Protože jedna věc je, když samozřejmě s tou aplikací, když s tou aplikací fungujete tak, že ji ukazujete žákům a ukazujete sílu těch 3D modelů. A to je všechno super. Oni to samozřejmě s nás pochopí a vy jim ty věci s nás vysvětlíte, ale nebojte se skutečně tu aktivitu přenášet na ně, protože když oni sami s těmi modely pracují, tak se s nimi také mnohem víc naučí. OK, tak já jsem teďka zpátky zrovna tady na obrazovce svého počítače. Zbývá mi třeba tak 5 minut, než předám slovo paní Pulpánové, aby vám ukázala ještě trošičku další způsoby, jak s těmi QR kódy pracovat. A chtěl bych vám teďka ukázat ještě posledních pár věcí, které jsme do té aplikace přidali. A to jsou kromě těch 50 modelů zeměpisu, chemii, fyzice, biologii zvířat a tak dál, tak to jsou také virtuální zážitky. 360 stupňová videa, která fungují trošičku jinak než ty 3D modely, zatímco těmi 3D modely můžete otáčet, jako kdybyste je měli v podstatě v ruce, tak ty 360 stupňové zážitky vás přesouvají na jiná místa, dejme tomu v jiném čase, a využívají jako kdyby plný potenciál vlastně, dejme tomu pasivní virtuální reality na vašich vlastních zařízeních. Již brzo tyhle ty videa vy budete moci normálně otevřít jako součástí vaší licence. Aktuálně to ještě do té aplikace přidáváme, takže já to tam vidím, vy to tam zatím nevidíte a budete mě muset požádat o speciální promokód, který vám to odemkne. Takže kdo by z vás měl zájem o ty 360 stupňová videa, dejte mi vědět, odepište mi na mail nebo mi napište sem do chatu a my vám to rádi odemkneme a zanedlouho už se vám to aktualizuje i samo. Ale pokud byste prostě se nemohli dočkat a chtěli to ve své aplikaci už nyní, tak se nám prostě ozvěte. Tak, teď co ty modely, jak tahle ta videa fungují. Tak vy tady vidíte, že tady je celá řada 360 stupňových videí z období jako jury a křídy, to znamená prostě paleontologie a návraty do minulosti na Zem, když po ní chodili ještě dinosauři, jsou tu výlety do vesmíru, jsou tu výlety do mikroskopických květů a klidně si to teďka můžeme ukázat. Otevřel jsem želvušky a 360 stupňové video, které slouží jako úvod do želvušek. A jak vidíte, já se tady můžu taky takhle rozhlížet. A to, co vy asi teďka neslyšíte, je ještě výklad, který vlastně v tom videu, který je součástí toho videa. Takže vy můžete takovýto obsah zase přístupy sdílet vašim žáky nebo studenty a nechat je, ať se vlastně o těch tématech dozví něco, co sami. Můžete na základě toho dát nějakou aktivitu. Každé takové video funguje jako běžné video, to znamená, vy můžete jako přetáčet, přehrávat, opakovat a
jak jsi říkal, byla aktivita. Je to stejně na mobilu, ale chci vám ukázat jednu věc, pokusím se teďka nazdílet to, co vidím ještě ve svých brýlích ve virtuální realitě, protože samozřejmě, když máte tyhle ty brýle, tak je to ještě trošičku jiný zážitek. Já se pokusím si tam nastavit to, abych mohl sdílet ten zážitek, který já tady vidím na svou obrazovku. Tak, uvidíme, jestli to jde bez problémů. Super, super. Tak, vidíte teďka to, co vidím já v těch brýlích. Tak, a já tady vidím webovou verzi té samé aplikace, kterou jsem vám ukazoval teďka na svém počítači. Tady mě trošičku... Ještě si dám bokem ten druhý ovladač. No, dobře, dejme tomu, že se ho vezmu do ruky, i když teď ho nepotřebuju. A já v podstatě to samé, co dělám v tom, na tom PCčku, můžu dělat i v těch brýlích pro virtuální realitu. Jo, můžu si tady zvětšit to okno. Se mi líbí, takhle by bylo ještě větší, super, ale pořád je to celkem podobné tomu, co vidíte v té aplikaci. A já teďka se můžu krásně dostat třeba, dejme tomu, sonda Pioneer. A ty 360 stupňová videa já můžu hezky si prohlídnout tak v tom virtuálním módu. A když se takhle rozhlížím, tak jsem skutečně na oběžné dráze a teď mě planety Jupiter. Jo, slavná sonda Voyager, která vlastně vyrazila k Jupiteru v roce 1972, nabízí prostě zážitek, který vám asi ta běžná aplikace na mobilu nebo běžném PCčku neumožní. Jo? Já zase slyším výklad tady v podobě infografiky, můžu si to video takhle různě jako přetáčet a posouvat znova a je to skutečně jako výrazná přidaná hodnota oproti tomu používat tu aplikaci pouze na mobilu nebo počítači. Když už jsem teda v tom VR-ku a podařilo se mi to takhle hezky rychle propojit, tak ti z vás, kteří třeba přemýšlejí nad virtuální realitou, tak se můžou se mnou podívat ještě na ty další modely. Jo, vy tady vidíte to okno, tak jak jsem to ukazoval na tom PCčku, na svém počítači. Vidíte tady v podstatě celou tu aplikaci ve webu úplně jako totožně, ale to je zajímavý, je, že já si každý ten jednotlivý model můžu zobrazit speciálně i jako pro virtuální realitu. Tak dejme tomu, že si zobrazím uhlíkový cyklus. Já se jenom věřím, že mě pořád vidíte. Super. Tak, tady mám ten model zase zhruba tak, jak ho znáte z té aplikace. Ale když si kliknu tady na to položku, jak jsem vám ji ukazoval, virtuální realita, mám na hlavě brýle. Na to VR-ko. Tak vy vidíte, že ten model je takhle přímo přede mnou, jako kdybych ho mohl osahat prostě vlastníma rukama. Ten zážitek je skutečně skvělý, protože já se k tomu modelu můžu přibližovat, oddalovat, můžu se kolem něj dokonce v té třídě procházet, jako kdyby byl přede mnou, dejme tomu, na stole, ať už prostě jde o zvířata, jako kdyby byly, já nevím, na pitevním stole, nebo prostě vidím tady takové zmenšené modely planety, hor, horninových cyklů a v tomto případě třeba uhlíkového cyklu. Jo, takhle si můžu prostě přecházet mezi těmi jednotlivými částmi toho modelu a hezky takhle ve VR-ku si to zobrazit. Super, tak to je to, co jsem vám chtěl ukázat ještě takhle v podobě té virtuální reality.
Tak, tohleto si nechám tady otevřené, kdybychom se k tomu ještě chtěli vrátit, ale vrátím se zpátky do aplikace. Jo, takže ukazoval jsem 3D modely na brýlích pro virtuální realitu Oculus Quest, ukazoval jsem 360 stupňové zážitky, které jsou taky dostupné, ať už ve webové verzi na počítači, tak ve webové verzi na virtuální realitě. A teďka už se jenom v rychlosti omezím na několik základních informací, protože už přetahuju a už potřebuji dát slovo svým kolegyním, hostkám. Tak chci říct dvě rychlé základní věci. Znova zopakuju, pokud máte zájem o ty 360 stupňové zážitky už teď, napište nám, odpovězte mi na e-mail a my vám pošleme speciální promokód. A za druhé, nabízíme aktuálně školám možnost přístupy k té aplikaci, to znamená ty účty, registrovat hromadně pro vaše žáky, případně učitele. To znamená, dejme tomu, chtěli byste představit tu aplikaci i vašim žákům, nechcete nutně používat jenom ten studentský přístup, který vás vždycky nutí k tomu, abyste každý model sdíleli zvlášť, ale chtěli byste, aby ti žáci měli přístup do úplně celé aplikace, kdykoliv. Kdykoliv si oni sami chtějí otevřít, nebo když jim prostě chcete dát nějaké zadání projektu, který vyžaduje prostě volný pohyb po té aplikaci, tak nám napište a my vám na naší straně v Corentu vytvoříme registrace pro všechny účty, které nám předáte jako e-mailové adresy. Jo? My teďka testujeme tuhletu funkci mezi školami, jaká je po ní poptávka, potom pro ní připravíme speciální řešení pro vaše ICT administrátory. Takže ještě jednou, pokud byste měli pocit, že chcete sdílet, že chcete tu aplikaci i pro vaše studenty a nechcete třeba, aby se registrovali sami, tak nebo jim nechcete vytvářet vy sami účty, tak nás kontaktujte a umíme to vyřešit na základě jejich e-mailové adresy tady od nás. Tak jo, já myslím, že to je zhruba všechno k těm novinkám té aplikace. Ještě to jednou shrnu na konci, protože myslím, že toho je docela hodně. A teďka už skutečně předám slovo paní Pulpánové, aby nám ukázala, jak ty QR kódy, a nejenom QR kódy, a v podstatě celou webovou aplikaci využívá ona ve své třídě. Jenom prostě rychle připomenu, paní Pulpánová je ze základní školy náměstí Míru ve Vrchlabí a Corent používá, dejme tomu, teď mě opravte, ale možná od našeho prvního školení v Brandýse nad Lepem 3-4 roky, a používala nejdřív tu desktopovou verzi pro Windows 10, že jo, jako v podstatě pomůcku na, dejme tomu, frontální výuku na použití na tabuli. Ale vlastně čím dál více zahrnuje tu webovou verzi a sdílí ty 3D modely svým žákům a studentům, tak, aby oni sami ten obsah mohli použít. A řekl bych, že se vám, paní Pulpánová, daří úžasným způsobem ty žáky aktivizovat a pomáhat zvyšovat jejich digitální gramotnost. Tak, to bylo takový delší intro a teď už vám skutečně předávám slovo. Tak, dobrý den, děkuji za představení. Tak já jsem teda byla požádána firmou, abych vám ukázala, jak jakoby používám Corent a vlastně i ten Lifelike, co byl během distanční výuky. Jak už zaznělo, tak už Corent vlastně používám asi třetím rokem. Ze začátku to opravdu nejdřív bylo v té offline verzi, kdy jsem vlastně do svých hotových prezentací vkládala tyhle ty interaktivní obrázky, ty zoomové obrázky, pohyblivé obrázky a vidět tam nějakým způsobem takovou tu frontální výuku zpestřila. Potom jsme přešli i k tomu, že třeba jsme obrázky jenom otvírali přímo z aplikace a v hodině si žáci chodili to osahávat k tabuli. A vlastně potom velmi rychle, když se spadlo do distanční výuky, tak firma přišla i s tou online verzí a já teď teda v podstatě nejvíc používám tu online verzi, protože pro mě je to jakoby takové rychlé a přijde mi, že vlastně ta možnost toho sdílení těch obrázků s těmi žáky je to, co prostě ty děti baví a to, co vlastně je zajímá. Já vám teda ukážu, pokusím se nasdílet nějaké své práce, které jsem dělala zaprvé během distanční výuky a potom něco, co jsem si teďko přenesla právě teďko zpět do normální výuky.
Tohle je tedy ta online verze, kdy vlastně žáci jsou zvyklí na různé obrázky. Tady třeba, protože učím zeměpis a přírodopis, tak tohle třeba v 6. třídě, když se tam dělá nějaká ledovcová činnost, tak třeba tenhle obrázek jsme si ukazovali na hodině, potom jsem ho právě jim nějakým způsobem jsme si o něm řekli, co a jak. Výhodou je, že právě se dají dělat ty snímky, hlavně ty snímky bez pozadí, jak už tady ukazoval pan Pukáček, které tím, že vlastně se to je propojeno s officama, tak vlastně se velmi jednoduše vkládají potom tam, kam potřebuju. Naše škola vlastně začala ty online hodiny vysílat přes Microsoft Teams a nám se s kolegy povedlo jakoby rozchodit ten poznámkový blok, ten OneNote, a tím, že prostě na hodinách děti viděli ten obrázek jde jednoduše potom nahrát třeba do Viboardu, kde oni si třeba sami ho pak nějakým způsobem popisovali a vlastně s ním mohli i pracovat a případně já jsem jim to tam potom třeba nějakým způsobem shrnula. A výhodou toho poznámkového bloku je, že vlastně já si to jako učitel připravím a potom jim to můžu nasdílet třeba tady jako do podkladu prostě k nějakým zápiskům, kde každé dítě potom ve svém sešitě mělo možnost si vidět ten stejný obrázek, který jsme dělali na hodině, který ono vlastně samo se na tom podílelo, a případně tady k tomu dostali nějakou moji prezentaci, kde si mohli udělat třeba nějaké zápisky plus učebnice. Takže to bylo to, jak jsem to využívala během distanční výuky. Vlastně hodně jsem potom i používala hlavně do přírodopisu v tom poznámkovém bloku, protože děti byly takové zvídavé, tak jsme to zkusili i obráceně, takovou tou obrácenou metodou, kdy já jsem jim vlastně naposílala nejdřív obrázky, tady třeba kroužkovce, a právě tady jsem využila všechny možné ty odkazy, jak pan Bukáček ukazoval, odkaz pro žáky, právě ten QR kód i odkaz na obrázek. Děti si to prostě sami doma prohlídli, ten obrázek, zjistili, co, nebo prostě podívali se, zapsali si třeba, co tam vidí, co je zaujalo, a potom na hodinách právě jsme si to dávali jakoby do kupy a pak z toho vyšel třeba nějaký zápis, který opět jsem třeba vložila právě tady do těch podkladů k zápiskům, kde potom si to mohli zapsat. Taky hodně jsme i využívali tyhle ty zoomové obrázky. Teď jsem docela ráda, že tam právě jde to jednodušeji vložit. Ta novinka toho vkládání těch zoomových obrázků je teď dobrá. A to je vlastně to, co bych si teď chtěla jakoby přenést zpátky do normální výuky. Zachovala jsem si tady vlastně ty Teamsy a ty týmy. Takže teď třeba jsme v 8. třídě v rámci opakování, pardon, kdy vlastně se začínají savci, tak dostali žáci dopředu prostě obrázek na paribu, na rybu, na plas ze obojživelníka a nějakého ptáka. Měli si to sami prohlédnout, připomenout si, zapsat si do sešitu nějaké typické znaky nebo to si, co si zapamatovali, nebo případně zase zjistili pomocí obrázků. A potom na hodině, vlastně, když jsme se bavili o stavbě těla savců, tak už jsme to potom dali dokupy a zase jsem jim to poslala třeba do domácího úkolu. Jako učitel jsem si to tady prostě předpřipravila a jim jsem to tady přes, nevím, jestli s tím umíte pracovat, přes distribuovat stránku se to pošle každému žákovi, buď to tam, kam potřebujete, do zápisku, do domácího úkolu nebo případně do nějakého testu. Takže tohle určitě mi přijde fajn, že je to jakoby propojené a vlastně vkládání těch obrázků do, pardon, tak jsem vám chtěla ukázat, do toho poznámkového bloku je jednoduchý, protože vlastně je to propojený, tak jak pan Bukáček ukazoval, že ten doplněk funguje v PowerPointu a ve Wordu, tak podobný doplněk funguje i tadyhle v těch Teamsech a vlastně cokoliv si sem jakoby nahraju nebo stahnu, tak teď tady mám tenhle ten obrázek, tak když třeba tady mám ten ledovec, když na něj kliknu a udělám Ctrl-C, teda Ctrl-V, tak se mi sem vloží se mi sem v podstatě i nějaký QR kód, který si k tomu třeba nahraju. A pardon, teď teda dávám obrázky, které sem úplně nesouvisí, můžu si ten obrázek nějakým způsobem zmenšit, upravit, jak potřebuji, a vlastně, když si tu stránku připravím, tak to těm žákům potom přes nějakou distribuci pošlu. A vlastně to je to, co mě na tom baví a to, co baví i ty děti, bych řekla. Dál, jak jakoby využíváme tuto aplikaci v hodinách, tak je to hlavně i, že protože mám ráda, když děti jakoby sami přemýšlí a chtějí jakoby
si sami to zjišťovat. Tak dneska jsme takový zážitek máme, jsme dělali vejcorodé, takže jsme si nazdíleli na tabuli ptakopiska a zase prostě sami přišli na to, na nějaké ty společné znaky z ptáky, společné znaky z plazy, společné znaky se savci. A zaprvé je to baví, takový ty zlobiče baví to, že se to zvířátko hýbe, a takové ty zvídavé studenty baví to, že si o tom něco můžou zjistit, můžou případně i využít tadyhle ty poznámky, když je potřeba, tak pak si třeba udělají nějakou fotku a nazdílíme si to zase do poznámkového bloku. No a poslední věc, kterou teda dneska jsem využila a jak pan Bukáček zase říkal, že máme to zkusit hodit jakoby na ty děti, tak jsem měla připravenou právě do 6. třídy. Začínáme dělat sluneční soustavu, takže jsem využila ty QR kódy a tu možnost toho relativně jednoduchého vložení zase do Wordu přes ten doplněk. A dneska právě dělali skupinovou práci, QR kódy jsem rozložila po třídě a po chodbě. Ve skupině dostali tablet, každá skupina měla jeden ten nejzodpovědnější mohl chodit po třídě, po škole a hledat ty QR kódy, zjišťovat informace, ale najednou prostě děti začaly chodit, že mají mobily, že tam mají ty čtečky, jestli to můžou použít, a najednou prostě v těch skupinách bylo 3-4 děti, které relativně rychle dávaly dokupy ty informace a vytvořili docela za 40 minut pěknou práci, kterou ještě budou teda nějakým způsobem dodělávat, ale určitě to vede k tomu, že ty děti to baví a myslím si, že jim to přinese víc, než jenom já jim to tam budu vykládat, protože už samozřejmě tam začali nad obrázkem sluneční soustavy přemýšlet, jestli náhodou se ty planety nesrazí, když se tam prostě takhle točí a kdy asi by k tomu mohlo dojít, tak to si myslím, že je právě to, k čemu bychom ty děti měli nějakým způsobem vést, k tomu, že by jako přemýšleli. Takže s tímto modelem si tam docela hoši vyhráli a opravdu přemýšleli, kdy a za jakých okolností by mohlo dojít ke sražení nějakých planet. Což je teda asi spíš otázka pak do fyziky nebo případně na matematiky, ale určitě to bylo pro ně zajímavé a i pro mě. Takže to je tak jakoby ode mě zatím asi všechno, jenom tak jakoby v rychlosti. Byla jsem poprosena, aby to bylo jakoby stručné, rychlé a jenom takové ukázky toho, jak se dá ta online verze využít vlastně v hodině. Pokud byste měli případně nějaké otázky, tak vám je ráda zodpovím. Děkuji za pozornost. Děkujeme moc, paní Pulpánové. Já myslím, že to bylo super, i když krátké, tak vyčerpávající v tom obsahu. Já vlastně jenom shrnu pro ostatní, že byste využívala, když bych to teda měl znova nazdílet v té aplikaci, když byste to říkala, ale já to vlastně shrnu ještě jednou, tak se to přihlásím. Vy jste používala, ale tomu, že tady můžeme ty kroužkovce, tak vy jste používala možnosti sdílení tady v tomhletom panelu a teďka jste vytvářela přístup pro studenty kopírováním odkazu, to jsme tam měli možnost vidět. Zároveň jste pro ně generovala ty QR kódy, to jsme tam taky měli možnost vidět a samozřejmě byl tam potom nazdílený obrázek, který jste tam, pokud se nemýlím, vkládala, ano, jo, to říkala, přes ten snímek bez pozadí. Já vlastně jenom jako vypíchnu distinkci mezi tímto a potom tím automatickým, tou automatickou integrací do Teamsu, kterou samozřejmě každý z vás může využít, což je vlastně takhle do těch Teamsů, jak jsem to ukazoval, ale tam vždycky nazdílíte jako jeden samostatný příspěvek, ten jeden konkrétní model. Jo? Tak jenom, aby se to vlastně nepletlo tady našemu publiku. To je jedna věc. A druhá věc, já bych teda 100% podepsal to doporučení toho poznámkového bloku. V angličtině se to nazývá OneNote. Někteří z vás možná používáte jako samostatný program a paní Pulpánová super ukázala, jak se to dá používat i uvnitř těch Teamsů, protože samozřejmě je to součást Office 365, tak je to propojené. Moc doporučuju. Super. Jsou tu nějaké otázky na paní Pulpánovou? Pokud by byly, určitě se ptejte v průběhu celého webináře a já už teď předávám slovo naší další dnešní hostce a tou je Julia Janošíková,
které tímto dávám slovo. Julia je z Gymnázia Malacky a můžete ji znát i z videí, pokud jste ze Slovenska, taky můžete znát i z videí, které jsou k vidění na webu ministerstva a na těch portálech, na těch online portálech, které používáte. Ale už dám slovo Julii, aby vám řekla víc. Dobrý večer, takže já jsem učitelka z Malaciek, učím fyziku a experimentální vedy. Corint využíváme viac ako 2,5 roka a ty videa si ještě ukážeme ku koncu potom. Ja si zazdielam obrazovku teda. My sme doteraz využívali, pravdepodobne prejdeme časom na onlineovú verziu, ale využívali sme najmä teda desktopovú verziu. Dúfam, že ju vidíte. Vidíte tú obrazovku? Zatím vidím pouze vás. Skúste ešte jednou. Dobre, ešte jednou zazdielame. Áno. Dobre, už by to malo. Dobre, už sa tam niečo načítá. Čiže desktopovú verziu, nakoľko, neviem ako to je teda v Čechách, ale u nás na Slovensku častokrát majú školy problém s pripojením a preto sme mali tzv. Multilicenciu, čiže nakoľko sme Microsoft Showcase School, takže máme aj tabletovú učebňu a teda do tabletov boli nahraté desktopové verzie Corintu. A pracovali sme s nimi, v podstate vyzerajú veľmi podobne ako onlineové verzie. A ja vám ukážem teda jednu z možností, čo sme využili my ešte predtým, než boli rôzne novinky, ale teda využívame aj ostatné. Takže ja napríklad nájdem, že Torricelliho barometer. No a takýto barometer, okrem toho, že je tu znázornené, ako sa teda, ako pracuje a čo je jeho princíp, tak my sme sa pokúsili vždycky tieto naše aktivity, ktoré sme ukazovali študentom, zapojiť aj ich do danej aktivity. Čo to znamená, že naši študenti si vlastne mohli spraviť videá a takýmto spôsobom, že si vlastne v rámci Corintu nahrali video, ktoré popisuje celý ten program. Samozrejme, ak máte zapnutý mikrofón a naparovaný ho na Corint, tak je super, že tú odpoveď, alebo teda popis toho celého pokusu robili študenti. To znamená, že študenti mohli takýmto spôsobom robiť aj určité časti odpovedí. Ja to zastavím. Čo pre mňa bolo veľmi super, bolo to, že keď som si ja otvorila videa, automaticky sa mi vygeneroval samostatný folder Corint a v ňom už bolo video uložené. Čiže mám tu aj napísané presne, kedy bolo zaznamenané a keď teda bol spustený aj mikrofón v rámci aplikácie, tak bol aj s popisom alebo teda s hovoreným slovom študenta. Samozrejme, môžu robiť nielen videá, ale aj snímať obrazovky, no. Dúfam, že to u vás tak neznelo veľmi ako tu u mňa, ale bol to systémový zvuk, tak asi nie. Takže takýmto spôsobom sme to využívali a teraz možno prejdeme aj k tým videám. Na Slovensku existuje platforma Učíme na diaľku a cez dištančné vzdelávanie sa prekliknete na EduTV. Táto sekcia vzdelávacia má cez, koľko tam bolo? 1616 videí alebo rôznych materiálov. A pre druhý stupeň sú tu videá k 6., 7., 8. a 9. ročníku. A matematika, fyzika, chémia, niektoré majú menej, niektoré viacej, stále sa na tom pracuje. A ja práve vám ukážem, bez systémových zvukov teda, že pripravovali sme teda tie videá takýmto spôsobom, že sme my komentovali videá a použili sme videá Corintu. Tieto videá sú ani nie, že licencované, ale boli natočené ministerstvom školstva na zakázku, čiže sú autorizované ministerstvom školstva. Preto tento vzdelávací portál naozaj možno aj pre učiteľov z Čiech bude celkom zaujímavý, nakoľko ku každému tomu videu je ešte aj pracovný list PDF, ktorý si môžete stiahnuť. Ďalšia vec, ktorú sme využívali, bola napríklad snímka obrazovky. Ako to už bolo povedané, dá sa to prepojiť a QR kód a tak ďalej. Čo mne sa ale veľmi páči, že bez toho, aby som ja musela dávať
nejaké prepojovanie sa z Office 365. Keď som spravila snímku obrazovky, spravíme ešte jednu a otvoríme PowerPoint, klikneme na PowerPoint, tak podľa toho, koľko snímok som dala v rámci Korintu, toľko snímok mi tu PowerPoint vygeneroval sám, čiže nemusím ja robiť si print screen obrazovky, orezávať si, ukladať si to niekam, potom otvoriť PowerPointovú prezentáciu a potom si to tam vkladať, čo mne sa celkom páči ako doplnok. Samozrejme, jedna vec, a tu by som možno spravila, teda prejdeme do fyziky, čo sa celkom tým menším deckám, ja mám totiž to aj malé dieťa, ktoré je v podstate už na druhom stupni základnej školy, ale počas dištančného bola ešte na prvom. Takže sem tam otvorím napríklad teraz tento model. Poďme na to a spravíme si takúto snímku obrazovky. Ja to vložím znova do toho PowerPointu. Čo mne sa páči, že mi to vytvorí iba obrysovú nejakú obrys toho obrázku, ktorý tam mám, a študenti alebo žiaci to majú dokresliť. Možno si poviete, že čo s tým, ako to využijem na strednej škole alebo na základnej, a ja dám vyhľadať, že myslím, že to bolo toto. Magnetická sila napríklad, kedy ja môžem tým pádom spraviť malová banku, otvoriť, vygenerovať ju, a študenti tým pádom budú musieť dokresliť, ktorý je aký, a vysvetliť, prečo je jeden modrý, prečo je jeden červený. Samozrejme, toto vieme robiť aj napríklad s magnetmi a s inými aktivitami. Magnet. Áno. Čiže ak ja mám takýto nejaké zariadenie, idem ho... Snímka, omalovánku chcem. A spravila som tú omalovávanku bez toho, aby som tam mala ešte zavesené, teda určené, čo je sever a čo je juh. Samozrejme, to treba spraviť v správnom čase. Tak vtedy študenti môžu domalovávať, že ako je otočený daný magnet. A keď tak, mám tu pre nich vlastne potom aj farebnú časť, že ako je ten magnet vlastne otočený. Čiže to je jedna vec. Už kolegyňa tu spomínala takú QR hru, to je u nás veľmi populárne. QR hry nielen po škole, ale tým, že my sme škola panelového typu, tak môžeme teda spraviť QR-kovú hru aj medzi jednotlivými budovami a povonku. Čiže študenti okrem toho, že teda musia zapojiť svoj rozum, musia zapojiť aj svoj pohyb. Samozrejme, väčšinou je podmienkou, že sa musia držať všetci spolu, čiže ide sa podľa najslabšieho, tímovosť a tak ďalej. Všetky tieto aspekty to rozvíja. A to znamená, že QR kódy boli polepené po škole. Študenti si zosnímali svojimi mobilnými zariadeniami alebo tabletmi, ktorí nemali svoje mobilné zariadenie, a stačil teda do skupiny jeden takéto mobilné zariadenie, a to, čo tam našli, okrem toho, že odfotili a poslali do Teamsu a povedali nám teda, že čo našli, tak okrem toho museli k tomu vyplniť vždy nejakú úlohu. Buď preložiť do iného jazyka, šikovní zistili, že dole, keď si otvoríte aj model vygenerovaný QR kódom, vám dáva možnosť translácie do rôznych jazykov, áno. Ďalšie bolo, že odoslať učiteľovi teda alebo cez Teams, alebo cez Flipgrid, a napríklad bolo, že napíš vzorec daného deju, ktorú vidíš. Takže to tak v skratke z mojej strany, keby boli akékoľvek otázky, tak som pre vás pripravená. Děkujeme, Julie. Zatím žádné otázky nejsou, nicméně možná se k té prezentaci vrátíme ještě ke konci webináře. Pomalu skutečně směřujeme do finále. Já se pokusím nejdříve tedy shrnout jenom v pár bodech vlastně to, co jsme teďka měli možnost vidět ve vaší prezentaci. Pak bych přešel ke shrnutí těch novinek ve webové verzi.
Krátce, pokud ho tu máme, předám slovo svému kolegu Jardovi Jordánovi, aby vás upozornil na novinky v našem licencování a pak dostanete znova slovo tady vy hosté v publiku. Paní Janošiková nám teď ukázovala desktopovou verzi té aplikace. My jsme měli možnost vidět, všimnout si některých takových drobných rozdílů v těch verzích, takže pokud vás to zmátlo, ty z vás, kteří používáte webovou verzi, tak prostě je to tím, že je to trošičku jiná verze aplikace. Měli jsme tam možnost vidět ten export do PowerPointu na jedno kliknutí, pro ten úplně nepotřebujete využívat vlastně ten doplněk pro Office. Nicméně ten vám vždycky otevírá novou prezentaci. Neumožňuje vám automaticky ty obrázky vložit do vašich existujících příprav a existujících prezentací, pokud si to samozřejmě nechcete z té nové překopírovat k sobě do vaší prezentace. A měli jsme tam vlastně ten poslední obsah, který jsme tam měli možnost vidět, byly takové už interaktivní simulace, které jsou k dispozici v té desktopové verzi a které výhledově budeme přidávat i do té webové verze. Nicméně na to si ještě chviličku budeme muset počkat. Možná, že jedno doplnění, když paní Janošíková mluvila o tom, že natáčí se svými studenty videa, tak já se tady já ukážu ještě další možnost, jak lze Corint využít. Kromě toho, že vy můžete používat vlastně tu webovou, vlastně tu možnost těch QR kódů, tak vy můžete zároveň nahrávat i videa vlastně čehokoliv, co děláte na své obrazovce, a to tím, že si do vašeho slajdu vložíte vlastně tedy nahrávku obrazovky. Screen recording, pokud máte Office češtině nebo ve slovenštině, tak to myslím je přeložené jako nahrávání obrazovky. Já si vlastně tady vyberu, co chci sledovat. Nezdíláte obrazovku. Pardon. Tak to se omlouvám. Tak ještě moment. Děkuji za upozornění. Teď už vidíte? Ano. Super, tak já se omlouvám. Tak já to ještě jednou ukážu. Tak to teď vypnu. Kromě těch možností sdílení nebo nahrávání těch videí přes rozšířenou realitu, můžete přímo v PowerPointu kliknout na vložit, nahrávání obrazovky, angličtině screen recording, a vlastně přímo v Corintu vlastně nahrávat obsah vaší obrazovky. Asi teda nejdřív dám tady do tohle. Tak vyberu si vlastně tu nahrávanou oblast. Já jsem to ukazoval už na předchozích webinářích, takže pro mnoho z vás to asi nebude nic nového. Tak, spustí se odpočítávání a já tady můžu třeba pro své žáky nahrát takovou poznávačku. Samozřejmě musím to video pustit pospátku, anebo to udělám tak, že začnu video tady a pak se budu postupně vzdalovat a nechám je vlastně hádat, na co se dívají, protože vlastně, jak vidíte, tak v tom výřezu není ta správná odpověď na novolákený respirátor. Jo, takže tímhletím způsobem vy můžete nahrávat úplně cokoliv, co v té aplikaci děláte a vidíte, a potom kliknete na stop. Ano, se vám to automaticky přidá do vašeho PowerPointu. Jo. Úplně takhle jednoduše. Tak to je jenom takový fígl ještě na nahrávání videí. Já moc děkuju ještě jednou paní Janošíkové za taky moc inspirativní ukázku. A pojďme tedy k rychlému shrnutí toho, co je v aplikaci nového, než přidám tedy slovo rychlosti Jarku Jordánovi, aby proletnul ty možnosti licencování. Tak.
opravdu v rychlosti. Nový design v aplikaci, který jednak zbližuje tu webovou a desktopovou verzi, aby si byly co nejvíc podobné a aby ty funkce byly si co nejvíc vlastně jako příbuzné a podobné. Ten design zahrnuje také nové možnosti sdílení toho studentského přístupu pro ty žáky, kteří nemají vlastní uživatelské účty, nebyly registrováni do aplikace. A zejména potom, řekl bych, snazší práci s těmi QR kódy, které si můžete přidávat do vlastních příprav na hodinu, tak jak jsem to ukazoval, ať už jsou prostě tady v papíru, nebo si je přidáte třeba do těch Teamsů v poznámkových blocích, tak jak to ukazovala paní Pulpánová. Máme v aplikaci 50 nových 3D modelů a deep zoomů, ale zároveň taky na 20 360 stupňových zážitků, které budeme na měsíční bázi dál přidávat. Takže toho obsahu bude obrovské množství. A opět, pokud jsou tady z vás někteří, kteří přemýšlejí nad virtuální realitou, tak ty 360 stupňové zážitky jsou určitě jako velmi, velmi praktická věc. Znova zdůrazním možnost hromadné registrace účtů do té webové aplikace. Kromě toho samozřejmě, že pro ty z vás, kteří používají desktopovou verzi, tak umíme i hromadnou instalaci na větší množství zařízení najednou, ale pokud byste chtěli vaše, ty účty na aplikaci přes vaši školní licenci poskytnout i žákům, případně nechat to používat i další učitele, kteří se třeba vámi nechají inspirovat a chtěli by kód používat taky, tak samozřejmě kontaktujte nás a my už s vámi dořešíme detaily, jo, té hromadné registrace. Tak, jak už jsem ukazoval, aplikace je taky optimalizovaná na mobilní zařízení. Ještě jednou, prostě nebojte se využít mobily vašich studentů. Oni budou skutečně strašně nadšení, když si budou ty modely sami schopni osahat a vyzkoušet a používat. Máme tu také filtrování obsahu dle stupňů, první stupeň, druhý stupeň a středoškolský stupeň. Pokud někdo z vás má desktopovou verzi aplikace a chtěl by upgradeovat na webovou verzi, dejte nám vědět, hned ukážeme, jaké jsou možnosti licencování, nicméně umožňujeme také vlastně jenom přes takovou jako menší subskripci sdílet studentské online přístupy přímo z té desktopové verze. Dneska jsme si neukazovali ty metodiky a učební materiály, nicméně já vlastně upozorním na to, že tyhle ty ukázky, co tady ukazovaly obě kolegyně, by tam v budoucnu mohly přibýt a tak, jako se tam snažíme prostě různě inspirovat dalšími inspirativními ukázkami z řad dalších kolegů a učitelů a neustále přidáváme další návody a další lekce a hodiny. A já myslím, že teď už můžeme skutečně na ty novinky v tom ceníku a licencování. Ti z vás, kteří následují už delší dobu, tak si asi všimnou úprav v možnostech nákupu na školu. A nechám teďka svého kolegu Jarka Jordána, aby vám tyhle novinky představil. Já možná jednu rychlou otevřu tady vlastně ceník na našich stránkách. To je důležité zdůraznit, že už si tyhle ty věci můžete na našich stránkách sami najít a prohlédnout a nazdílet s vaším třeba ředitelem nebo zástupkyní ředitele. Tak vlastně jenom v rychlosti zmíním, že my se snažíme mít řešení pro každou školu. Ať už máte kvalitní online připojení, nebo se nemůžete spolehnout na vaši infrastrukturu, umožňujeme vám nakombinovat webové přístupy i ty offline přístupy, respektive můžete si zvolit jednu nebo druhou variantu. Tak, Jarku, je to tvoje. Tak dobrý den ještě jednou. Já tak to ještě z dálky, protože jsem byl ještě na obchodní cestě, tak nemůžu vám to sdělit z pohodlí domova, ale budu stručný. Jak Martin zmiňoval, můžete to nalézt i na našich webových stránkách. Ale co se vlastně týká ceníku, tak se často setkáváme vlastně s tím, že se nás zákazníci současní i vlastně budoucí ptají, kde vlastně to mohou nalézt, takže to se musí na webových stránkách. Nyní je možné zakoupit online i offline variantu v rámci jednotného předplatného. Uvědomujeme si potřebu škol využít online variantu s připojením na internet a zároveň chceme stále nabídnout školám offline variantu, která je užitečná pro školy, které
chtějí pořád vlastně využívat pomůcku s Windows 10 zařízeními. Korint nabízíme formou školní licence s možností registrace až na 400 zařízení, respektive uživatelů. Cena za tuto pomůcku je 21 900 korun, včetně DPH. Cena na 5 let je 88 900. A co se týče doživotní licence, která je přístupná na offline řešení, tak tam je to za 110 900 korun. Kdyby vás v rámci toho cokoliv zajímalo, určitě se na mě neváhejte obrátit, já vám ještě tady do chatu pošlu na mě e-mail a telefonní číslo, takže kdyby vás cokoliv zajímalo, tak se určitě ozvěte. Super, díky Jarku. Co si z toho všeho odnést? Korint vám bude fungovat podle toho, co spolu vymyslíme a co si zvolíte, ať už na webové nebo offlineové infrastruktuře, to za prvé. Za druhé, Korint je tam, kde jste vy, to znamená, je integrovaný do všech různých možných pomůcek, které používáte, včetně Office 365. Je pro nás důležité integrovat se do řešení, které vy už jste zvyklí používat a ne obráceně. Tím bych svou prezentaci ukončil a ujistil se, že vy sami nemáte ještě nějaké otázky. Včera těch otázek byla celá řada, ale dneska možná díky tomu, že už je večer, tak jste poměrně skoupější na slovo. Tak já se podívám do chatu, jestli jsou tu nějaké otázky, jestli se k něčemu mám ještě vrátit, nebo jestli to všechno bylo 100% srozumitelné. Zatím to vypadá, že bylo. Ale pokud někdo máte otázky, klidně se ptejte, aktivujte si mikrofon a můžete mluvit.